Vypni to, vypni to běží. Počkej, já to zmáčknu dvakrát. Běží to? No. Teď to běží už. Podle mě to bude na Teď už to běží. Teď to mám točit. Teď už to. Tak já očekával od toho, že nakupení zprávy a potom bylo prosím, že to jsou 4 roky života. Ano, což bylo, že je vlastně svědecký výpověď mimo konfidentu policie, který muselo být v našem případě nějakých 2. To jsme se dozvěděli, jak jsou to znamená lidi, kteří měli zápůvku, domluvit se a nereagovat, které dokumenty dostat do auta a aby pak mohli souvistit. Že to bylo to nevyjde nikdy. Teď se za ty kilometry, které jsem najel, a teď jsou ve spise, to vychází asi 45 korun průměr. Já jezdil jsem v průměru 45 korun kilometr. A zároveň vlastně, když mi člověk, já mám zastavně svého náměstí na letiště, za mnou přišel Jugoslávec, který se zářil jako Jugoslávec, chvála, ahoj a takový. A byl to konfident vlastně policie Veliše. Takový ty hlášky, jako že lidi chtěl svém a tak dále, když jako, ale to by asi měli vědět, kdo jsem, jako, že se pořádal určitý muziky a takový věci. A ten mi nabízel 1000 korun do Outlet arény a pak přišel a nabízel mi 1000 korun na letiště. A já jsem mu v obou případech vrátil 200 korun. Nenechal jsem těch 1000 korun. Když za mnou přijdete, položíte mi 1000 na polku a řeknete potřebu na letiště. Já bych vám ještě vrátil 200. A to, co se tady dělá, za 200 korun na kilometr. Tak jsou tam úřady, že tam ty úřady jsou, ale to se netýká nás. Ne, jezdím celý život. Tím, že mě zapadly vlastně auto, které jsem se vlastně mohl jakože vrátit zpátky, když mě před díky nezaspat, že budem se nic vykonávat. Takže věděli, že mým cílem je založit a vlastně zabránit odmítnutí a to není takhle. Začala ničit ty roky uplynuly, organizovali to stodě,
Jo. Tak uvidíme. Bez času labuji. Ještě máš. Dobrý poledne. Jako na pohled je tam místo určitě. Je tam místo určitě.
Počátek 63 2014 hlavní řízení konáno 18. prosince 2019 v 9 hodin. Obžalovaný Michal Šokola, Zrovany vystříleli tajky území zmojní výkonné stave věrné klubu stejně průběžný a obecní čin podle paragrafu 209.1.4a, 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 329.1b, 331.1.3b, 332.1.2b, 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 332.1.2b a 332.1.2b trestního zákoníku. Přítomní předsedkyně Senátu doktorka Helena Králová, přísedící paní Irena Rojková, paní inženýrka Renata Mecková, státní zástupce magistra protokolující úřednice Světlana Kaštánková. Obžalování pan Michal Šokola osobně, Zrovany vystříleli tajky osobně, Zdeněk Mojník konec osobně, Pavel Jelínek osobně, Luboš Zdeněk osobně, Luděk Šmíkal osobně, obhájci doktor Michal Zeman osobně, magistr Robert Fitka osobně, magistr Jan Vaněk osobně, magistr Branislav Mikušký, doktor Václav Kouk osobně, magistr Petr Sládek osobně, magistr Petr Hanek osobně. Pokračováno hlavní líčení zhodnocení výsledky dosavadního dokazování. Při posledním hlavním líčení byly provedeny závěrečné řeči, nyní budeme pokračovat v posledním soubouši obžalování. Prosím pana Michala Šokolu. Vážená paní předsedkyně, taky zástupce, mluvím to, že které ještě dodal, to se odkazuje na vyjádření na právního zástupce. Děkuji, prosím pana Odřela. Já se také odkazuji na svou závěrečnou řeč a na řeč svého majitele, úderka, Děkuji, obžalovaný pan Konec. Chtěl bych ještě 4 roky života jsem věnoval vlastně stejným věcem, který je trošku jiný úzor. Vlastně jinou práci než taxikářinu nemám. Takže 4 roky podmínka, takže 4 roky zákaz činnosti, já jsem si 4 roky dožil. A tudíž vlastně bych jsem nikdy nevím. Děkuji, obžalovaný pan Model. Děkuji. Děkuji, obžalovaný pan Luboš Zdeněk. Děkujeme druhý a obžalovaný pan Luboš Zdeněk. Prosím, počkejte si na to, poradí, aby nás tady dohodli. Děkuji.
Teď je to zase ta peštel. Ale postupuju. Proto si o tom myslel osobně, já nevím. Ale si vlastně ani nemůžu. Ale víte, co to říká? Chápeš? Měli závěrečný slovo. Teď až tam rozhodně, tak máš rozhodně víc. No, pohodě. Je to vlastní. Ne, tak to bylo, ne? Když se většinou to je tak, že to závěrečný slovo, a to poslední slovo se vždycky řekne, jako to tam ukazovat. Pak to obročí většinou, aby jenom řekli, to má rada. To. Takže bys to jistý. No,
Já na mě, aby mi zavolal, ona byla změna. Ale ne, to koukám, to mělo nejvíc. Ale to novela je něco správně. A
Já jsem to naposledy, když jsem začal mluvit o taxikářské komoře, to bylo na Strahově před 4 lety, kdy to tam byl rok 2015, tam svolávali na lidi, kteří jezdili taxika na letišti a byli spolu praxe a taky založili, vzali háka. A háka se vlastně začal obsluhovat taxikáři, tak už jsme věděli, že přes odbory to nejde. Když máte to odborovou organizaci, tak stejně nejste žádný
partner vůči městu, aby se mohl říct takhle, když máme je tyhle regulované, tak jsme svoji novou funkci, kam budou přijíždět a budou platit bez DPH. Zařiďte, taxikáře, výrobou, dokoukám, já si budou platit bez DPH. Protože ho nemůžu účtovat. To je to malé, drobné. A to je právě to. Taxikáři tady měli v roce 89, tady měli drobnou spolu. Takže se přijeli na přijeli uvejít auto, kde se to vylečet. Tam to je volky, které vám vymili, ale to rok nějakou ruční, to dneska máme. My jsme to měli u nás běží doleva, tak 15 km. To všechno Vlastníkové si to postavili, tak když máte 1000 tak když vám snaží, to vám vyplatí ten korytář právě. Mezi taxikářem, a když jste ten, jakože ten nejlepší, ten nejlepší a ten nejlepší. Nebo když někdo dostane evropskou dotaci na to, já bych taky rád chtěl ale mě stačil ten já nechci vás zavolejte si Ačka a Stalma, chcete na letiště, komandovat, a tak dále. Si dojete tam, ale podstatné, že tady město správně použije fond pracovní doby. Já jsem profesionální, kdy do práce pak mám mít kompočet. Když si vezmu 1, tak mám mít 2 dny volna jako profesionální. To je to, budu používat vyhlášku a jestli se teda když říkám, tak by to chtělo na porušovat pracovní. Tak on tak já to čistý, já než jsme vyhráli starosti na skupně polosování, tak jsem to současnou losování se starosti na čistá kaša lidiče, žádný žádná podmínka tady 12 let zůstala jsem nechytal jenom, aby ten se vyštíval. Totálně vyštíval. Aby tam přišli lidi, kteří vlastně, kteří nemusí mít zkoušky, a už se vzali tyhle ty nadnárodní pořádky. Jsem tady opravdu jako v Americe, si do auta, tak si klidně sednu do Superba, do podání, já nevím, jako to bylo městské hromadné dopravy, tak si to na soukromí. Kolegové, tady si ještě nikdo je to dělají po ty. Když tak přišel na vybalování svále, Ať máte svůj styl, že?
pomáhá lidem tam dává ta práce. A takový vrahovský pohled. Vidíte to? Jo, tam nedají. To nemáte ve světě. A tady máte, že máme 53 až 54. Já jsem to od 40, takhle. Přestal jsem to počít. Když jsem měl sami 40, vlastně jsem nebyla. Tak vlastně určitě se nebyl na půl. Dobrý. Ale to je, když tam toho opravdu bylo, já nevím, takový dost ještě, jako je tady. Stojí žádný kníže. Ty se nevěří, jak jsou těžké. Když se stěhuje intelektuál, který má knihový, teď má stojí kníže, dávodě, máte jak pračku. Že jdete, dvouma bedlíkama jdete a nesete pračku. Protože když vám pracovat je problém, nebo levíčka, tak je to vůbec dole, ten důlek a tohle, a to není tak tak vypadá starší. Se počítal, že může být říká, vlastně bylo 50 už někdy. Teď tady bylo kolik je to říkám, tak se na mě podívej. Protože už to vyhledali, dej tam stejně konec. Tam zadal stejně konec. Bylo to by 50 let. Já jsem jako poslední, kteří věděli, že jsem tam prdeli, tak je krohovlo. Si mě, tak je pustili 5 hodin. Všechny peníze, telefon, všechno pryč, co jsem měl u sebe a bavostou telefon, pryč. A ještě mi řekli, to zvládne se. Si dovolíte taky? Tak tam máme 50. Ale protože by tady netyčetli a stává tak třeba v tom případě toho vojáka Nebej toho, že na těch hodech, tak to byla sama krásný, já se pouze 72 hodin jsem tak 72 hodin to znamená, že se rozpečil. Víte, státy tak jako... Tam
Protože tam všichni, tam přijeli projekty, kteří dělali výběry raliny do kine a jo, jestli se hrozně tam alkohol a takový drogy a všichni vlastně, když vy tohle všechno uděláte, pak řeknete, že žádal a nepodal zemi a jo. Říkáte, že jak mám prokázat, tam si se tam nekla nedám, protože ty ovoci na hodně zaslouží. Když budete dělat teď proti právě, a dám vám rok, když na kolik si neberte to, že vy děláte třeba, že máte 40 hodin, do nějakých 480. Nebavím se o teď. Pokud se vám dostat proč je ten soudce neznal? Když jsou takový, proč je ten když vy ale mám správný názor. To vám někdo jako, že koukat si vám tím, ale mám to jako někdo nedá. To byl sex taxi a tak dále. Jsme měli několik stupení, ale vlastně jsme se pokoušeli o tolik, že jsme skončili a mě to magistrát. Jediný, že prohráváme, ne, že prohráváme soudy, jako prohrával, že pácháme a tak dále, když se prokáže to, takže já budu se dát do okna kamery, abych prokázal, že tomu základníku textu, že ta cena je vyšší, že jedu v souladu, že nejedu magistrální, tak jak jsem to říkal, akorát, že kdyby bylo a oni nevíte, že jeden to tam Jo, děkuji moc.
Takže obžalovaný Michal Šokola, Jovaný Přístroj Tajdy, Zdeněk Svoní Vyslové, Pavel Věřínek, Lubo Zdeněk a Luděk Šmykal jsou že za prvé Michal Šokola za prvé nejméně v době 8. května 2015 do 15. října 2015 na Staroměstském náměstí v Praze 1 a na dalších místech hlavního města Prahy jednotlivými dílčími útoky vedenými jednotlivým záměrem směřujícím ke svému neoprávněnému obohacení, jako řidič vozidla taxi značky Rasper, registrační značky FR 6689, opakovaně a úmyslně celkem ve 13 případech uváděl přetahované zákazníky v omyl o účtované ceně za jejich přepravu, kdy v uvedených případech předvedl cenu jízdného, která je nařízení magistrátu hlavního města Prahy číslo 20/2006 o maximální cenách osobní taxislužby s účinností od 1. ledna 2007 speciálně stanovena na 40 korun za jednorázovou sazbu, nástupní sazba 28 korun za 1 kilometr za jízdu na území hlavního města Prahy a 6 korun za minutu za čekání o celkem 8407 korun, a to konkrétně dne 5. května 2015 v době od 14:55 hodin do 15:09 hodin 30 křižovatky ulic Pařížská a Staroměstské náměstí v Praze 1 do ulice Pogořelec před dům číslo 25/111 Praze 1, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158c odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista si za ujetí při cenu 30 km účtoval cenu 635 korun, kdy ze uvedeného nařízení měla maximální cena činit 132 koruny a tak tedy uvedenou jízdu úmyslně předražil o částku ve výši 503 korun. Páté dne 14. května 2015 v době od 14:28 hodin do 15:02 hodin 33 křižovatky ulic Pařížská a Staroměstské náměstí v Praze 1 do ulice Komorská Praha 9 před obce IKEA, kam připravoval jako fiktivního zákazníka v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158c odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista se za ujetí 14,10 km účtoval cenu 800 korun, tedy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 437 korun a tak tedy uvedenou jízdu úmyslně předražil o částku ve výši 363 koruny. Zase dne 19. května 2015 v době od 10:31 do 10:59 hodin v ulice Pařížská v Praze 1 na náměstí Jiřího Spoděbra v Praze 3 a 5, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158c odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista si za ujetých 854 km účtoval cenu 1180 korun, kdy dle uvedeného nařízení měla maximální cena činit 279 korun a pak tedy uvedenou jízdu úmyslně předražil o částku ve výši 901 korun. Dne 26. května 2015 do 10:45 hodin číslo Staroměstského náměstí v Praze 1 do ulice Lucemburská v Praze 3 před budovou číslo 45, tam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158c odstavec 1 trestního řádu figuranta představujícího zahraničního turistu si za ujetí 201 km účtoval cenu 845 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 183 koruny a tak tedy uvedenou jízdu úmyslně předražil o částku ve výši 662 korun. Dne 28. května 2015 v době od 12:27 do 12:58 hodin 35 ulice Pařížská v Praze 1 do ulice Zelenholcová v Praze 10 před OC Station Arena, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158c odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista si za ujetí 11,50 km účtoval cenu 1300 korun
uvedeného nařízení měla maximální finanční 360 korun a tak tedy uvedenou výjimku umyslně předrazil o částku ve výši 930 korun. Za dne 16. června 2015 hodě od 9:16 hodin do 9:50 hodin při ulice Taxikářské straže 1 na střediště Václava Havla straže 6, kam přepravoval zahraniční turisty, poškozeného Marka Charlese Gerbarda, narozeného 4. října 1959 a Karin Arielu Ackermann, narozenou 31. 1965, si za ujetí 14,7 km účtoval částku ve výši 1000 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena čině 452 korun. A tak tedy uvedenou výjimku umyslně částku ve výši 548 korun. A tímto jednání způsobil poškozeného Marka Charlese Gerbardovi, narozeného 4. 1959 škodu ve výši 548 korun. Zabl dne 19. června 2015 době od 10:31 do 11:07 hodin 34 stavnického náměstí v Praze 1 na letiště Václava Havla v Praze 6, tam představoval zahraničního turistu poškozeného Lupiera Fernanda Luise Velarda, narozeného 27. ledna 1989, si za ujetí 14,7 km účtoval částku 1010 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena čině 452 korun, a tak tedy uvedenou výjimku umyslně předrazil o částku ve výši 558 korun a tímto jednání způsobil poškozenému Lupieru Fernandovi Luisu Velardovi škodu ve výši 558 korun. Za dne 19. června 2015 době od 12:04 do 12:13 30 ulice Taxikářské Praze 1 na křižovatce ulic Taxikářské a Petrské náměstí Praze 1, kam připravoval zahraniční turisty poškozené Jenice Hamilton, narozené 23. března 1949 a Kai Rore Maxfield, narozeného 17. 1251, si za ujetí 1,9 km účtoval částku ve výši 380 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena 474 korun. A tak tedy uvedenou výjimkou umyslně předrazil o částku ve výši 306 korun a tím neznámým způsobem poškozené Jenice Hamilton, narozeného 23. 1949 škodu ve výši 306 korun. Za dne 7. července 2015 době od 13:07 do 13:50 hodin při ulice Taxikářské 1 do ulice Sajtova v Praze 6 na střešní parkoviště Oce 6, kam jako fiktivního zákazníka přepravoval v rámci realizace předstíraného svobodu za ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figuranta představujícího zahraničního turistu při zařízení 12 km účtoval 7390 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena čině 376 korun a tak tedy uvedenou výjimku umyslně předrazil o částku ve výši 1014 korun. Dále dne 28. srpna 2015 hodě od 12:38 do 12:53 hodin 33 do stavnickou náměstí Praze 1 do ulice Mariánské hrady před letohrady Královny Anny Praze 1, kam přepravoval zahraniční turistku poškozenou Belu Sidlujevu, narozenou 6. 7. 1982, si za ujetí 2,56 km účtoval částku ve výši 480 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 111 korun. A pak tedy uvedenou výjimku umyslně předrazil o částku ve výši 369 korun. A tím jednáním způsobil poškozené Bele Sidlujevé, narozené 6. 7. 1982 škodu ve výši 369 korun. Taká 28. srpna 2015 době od 12:50 do 13:24 hodin při stavnického náměstí Praze 1 do ulice Zermenhofova v Praze 10 před Otevřenou arena, kam přepravoval zahraniční turistku poškozenou knihu Suzanou, narozenou 23. srpna 1997 při za ujetí 12,67 km účtoval částku ve výši 1441 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení byla maximální cena 395 korun a tak tedy uvedenou výjimkou umyslně předrazil o částku ve výši 1046 korun a tím jednání způsobil poškozené snímek uvedeno narozené 23. srpna 1997 škodu ve výši 1046 korun. Dne 11. září 2015 době od 13:18 do 13:37 hodin 30 stavnického náměstí Praze 1 do ulice Šarovská v Praze 1, kam přepravoval zahraničního turistu poškozeného Kristiana
maximální finanční 143 korun a tak tady uvedenou výzvu umyslně předradil o částku ve výši 817 korun a tím jednání způsobil poškozenému Kristenu Wolbergovi narozenému 6. dubna 1982 korun ve výši 817 korun. Za dne 15. října 2015 době od 15:20 do 15:32 hodin z Stavnického náměstí Praze 1 do ulice Letecká Praze 1, kam představoval zahraničního turistu poškozeného Petra Prostěho, narozeného 28.11.1940, si zbavujetých 10,4 km zvyšoval částku ve výši 490 korun. Bydle výše uvedeného nařízení měla maximální cena 108 korun. A tak tedy uvedenou výzvu umyslně předradil o částku ve výši 382 korun. A tím jednání způsobil poškozenému Petru Prostěmu, narozeného 28.11.1940, škodu ve výši 382 koruny. A takto jednám v úmyslu uvést představované osobě pomyl a způsobit jen tak škodu a tím jednáním způsobil celkovou škodu ve výši 8407 korun. Tedy sebe obohatil tím, že uvedl někoho omyl, činem způsobil na cizí majetku škodu nikoli nepatrné. Za druhé, od výše nezjištěné době a místě nejméně od dubna 2015 do 25. listopadu 2015 jako všem organizované skupiny čítající nejméně 7 osob vědomě a stabilně poskytoval finanční příspěvky dosud nezjištěné výši, o kterých věděli zjištěny na uplácení úředníka magistrátu hlavního města Prahy školu obžalovaného Pavlu Jelikovi, který nejméně právě obžalovaného Michala Šotolu, Joranu Kučířského, Stajdiva a hodně i o dalších dosud neztotožněných taxikářů. Tyto přesně nezjištěné částky tajného taxikáře ve výši nejméně 500 korun až 700 korun měsíčně vybírá a následně přidává dalšímu obžalovanému Darubovi, který byl úředníka magistrátu hlavního města Prahy Michala Šotolu a ten za to poskytoval informace probíhající a plánovaným kontrolám magistrátu zaměřeným na nepoctivé taxikáře, spočívající ve sdělování konkrétních dat, provádění kontrol, počtu kontrolorů a prax kontrol, čím snižoval riziko odhalení při podvodném navyšování cen za poskytnutou taxislužbu a takto jednal průmysl usnadnit své podvodné jednání a jednání ostatních členů skupiny při provozování taxislužby. Tedy jinému souvislosti postarávání věci obecného zájmu poskytovatelé a takový čin spáchal vůči služební osobě. Za druhé obžalování dodaných příčely tajdy. Za prvé nejméně v době 11. září 2015 do 15. října 2015 na Stavnickém náměstí Praze 1 a na dalších místech hlavního města Prahy. Jednotlivými dílčími útoky vedení jednotný záměr směřující ke svému neoprávněnému obohacení, jako kdyby vozidla taxitování značky Volkswagen Passat, registrační značky GAL 7825, opakovaným a ubytným celkem ve 12 zadokumentovaných případech uváděl představované zákazníky pomyl o účtované ceny za jejich přepravu, kdy v uvedených případech předvedl cenu jízdného, která je nařízení magistrátu hlavního města Prahy číslo 20/2006 o maximální cenách osobních taxislužby. S účinností od 1. ledna 2007 oficiálně stanovena korun za jednorázovou platbu na vstupní platba 28 korun za 1 kilometr za jízdu na území hlavního města Prahy a 6 korun za minutu za čekání. O celkem 9767 korun a to konkrétně dráma. Ve 11. září 2015 době od 13.03 do 13.11 hodin při Stavnického náměstí kam představoval zahraničního turistu poškozeného Tomáše Kramera, narozeného 24. dubna 82 za ujetí 3,05 km účtoval cenu 690 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena 420 korun. A tak tedy uvedenou výzvu uvěřeně předradil o částku ve výši 565 korun a tím jednáním způsobil tak poškozenému Tomášu Kramerovi narozenému 24. dubna 1982 škodu ve výši 565 korun. Za dne 11. září 2015 době od 13.20 do 13.37 hodin při do Stavnického náměstí Praze 1 do ulice Stavnické náměstí Praze 1 před restaurací Pražský pivovar, kam představoval zahraničního turistu poškozeného Martina
Bělstada, narozeného 19. září 1983, si za ujetí 4,5 km účtoval cenou 750 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 166 korun, a pak tedy uvedenou jízdu umyslně předrazil o částku ve výši 584 koruny a tím jednání způsobil poškozenému Martinu Bělštadovi narozenému 19. září 1983 korun ve výši 584 korun. Dne 18. září 2015 době od 13.22 do 13.54 při ulice Taxikářské 1 do ulice Zemné Postova Praze 10 od Slyšní a Vena, tam jako fiktivního zákazníka připravoval v rámci realizace předstíraného převodu za ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figurantku představující zahraničního turistu si za ujetí 12 km účtoval 7790 korun. Bydle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 390 korun. A tak tady uvedenou výšku uvědomně předrazil o částku ve výši 1400 korun. Dne 25. Dne 22. září 2015 době od 15 hodin do 15:26 hodin při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 do ulice Blažinská Prahy 40 budovu Sopotelu. Tam přepravoval zahraničního turistu poškozeného Věnova Kupala Kelice, narozeného 23.2.96 a jeho matku si za ujetí 12 km účtoval 7250 korun. Bydle výše uvedeného nařízení měla maximální cena 376 korun. A tak tady uvedenou výšku umyslně předrazil o částku ve výši 874 korun. A tím jednání způsobil poškozenému Belálu Kupalu Kelicovi narozenému 23.2.96 chodu ve výši 874 korun. Za dne 23. září 2015 době od 13.50 hodin do 14.15 při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 na letiště Václava Havla v Praze 6. Tam přepravoval zahraniční turistku poškozenou Brigit Marii Honce, narozenou 6.6.62, si za ujetí 15 km účtoval 7600 korun. Měla maximální cena činí 460 korun. A tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 1140 korun. A tím jednání způsobil poškozené Brigit Marii Honce, narozené 6.662 škodu ve výši 1140 korun. Za dne 12. října 2015 době od 17.37 do 17.48 hodin při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 do ulice Poslední Praze 8 hotelu Vrtní. Tam přepravoval zahraniční turistku poškozenou Karolou Marii Benty, narozenou 18.7.48, si za ujetí 10,1 km účtoval 700 korun. Bydle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 99 korun. A tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 401 korun. A tím jednání způsobil poškozené Karol Marii Benty, narozené 18.7.48 škodu ve výši 401 korun. Dne 12. října 2015 době od 16.56 do 18.15 hodin při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 do ulice Ruská Praze 10 předem číslo 22. Tam představoval zahraniční turistku poškozenou Madeleine S. González, narozenou 19.12.1960, si za ujetí 5,88 korun účtoval 700 korun. Bydle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 204 koruny. Tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 696 korun. A tím jednání způsobil poškozený Madeleine S. González, narozené 19.12.60, škodu ve výši 696 korun. Dne 13. října 2015 době od 15.20 do 15.31 při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 do ulice Poslední Praze 8 hotelu Vrtní. Tam přepravoval zahraničního turistu poškozeného Maila Antonyho Lukéta, narozeného 29. ledna 33, si za ujetí 2,1 km účtoval cenu 420 korun, kdy do výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 99 korun. A tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 321 koruny a tím jednání způsobil poškozeného Mailu Antonymu Lukáce, narozenému 29. ledna 33 škodu ve výši 321 korun. Za dne 13. října 2015 době od 16.16 do 16.7 hodin při cestě ze Stavického náměstí Praze 1 do ulice Sokolská Praze 2 číslo 11 přepravoval
účtoval 7690 korun, dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena 3460 korun. A tak tedy uvedenou výzvu umyslně předvedl o částku ve výši 1230 korun a tím jednání způsobil poškozenému Stefanu Simone narozenému 21. března 90. ve výši 1230 korun. Dne 14. října 2015 době o 16:19 do 16:35 hodin při ze Starnického náměstí Praze 1 na Lafarské náměstí Praze 1, kam přepravoval zahraničního turistu poškozeného Mania Mohameda Ali Demaše Alše Hibo, narozeného 15. června 1993 si za újezdí 4 km účtoval 7035 korun. Do závodky při aktuální kurzu eura ke dní 14. října 2015 27 korun za 1 euro, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 152 korun. A tak tedy uvedenou výzvou umyslně předvedl o částku ve výši 883 koruny a svým jednání způsobil poškozenému Mohamedu Ali Lamašovi a Al-Shehimu, narozenému 15. března 93 škodu ve výši 883 koruny. Dala dne 15. října 2015 době od 15:40 do 15:59 hodin při cestě ze Starnického náměstí Prahy 1 na ulici Veslecká Praze 9 kam přetavoval zahraničního turistu poškozeného Nasera Mohameda Khalida al-Barwaniho, narozeného 18. 12:57 si za ujetí při cestě celý 26 km účtoval se na 380 korun dle výše uvedeného nařízení. Měla maximální cena činí 327 korun a pak tedy uvedenou výzvu umyslně předvedl o částku ve výši 1053 koruny a tím jednání způsobil tak uškozenému Naseru Mohamedovi Khalidu al-Barwanimu, narozenému 18. 12:57 škodu ve výši 1053 korun. Jedná tak o důležitou vůbec představované osoby poměr obchodní díky vozidel taxi a pak jim způsobit škodu a tím jednání způsobil celkovou škodu ve výši 9760 korun. Tedy předavovatel tím, že uvedeného poměr činným způsobem na chvíli majetku škodníků nepatrnou. Za druhé, jako člen organizované společnosti že nepuštěné v době a nejméně od dubna 2015 do listopadu 2015 dělení a pravidelně poskytoval finanční příspěvky dosud nepuštěné výše, o kterých věděl, že jsou účelem jako splácení úředníka magistrátu hlavního města Prahy Pavlu Jelíkovi, který máme právě Giovanniho Pisticovi, Tajděva, Michala Šotovi a zřejmě o dalších dosud nepředložených taxikářů tyto přesně nepuštěné částky za jednoho taxikáře ve výši nejméně 540 korun měsíčně vybíral, následně předával Valentinu Dálivovi, který by úředníka magistrátu hlavního města Prahy odboru dopravních a udělení taxislužby nechala odplácet. Máte prosím nějakou poradu? Podpláštel. A Luděk Šmějka platu poskytování informací probíhajících a plánovaným kontrolám magistrátu hlavního města Prahy zaměřeným na taxikáře, spočívající ve sdělování konkrétních dat, prováděných kontrol, počtu kontrolorů a informace o ztrátách kontrol, čímž jim snižovala riziko odhalení při odborném nařízení za poskytnutou taxislužbu. A takto jedná souvisí usnadnit podvodné jednání členů skupiny ICB při popsaném způsobu provozování taxislužby, tedy jinému souvislosti představování věci obecného zájmu poskytu ústatek a takový čin spáchal vůči úřední osobě. Za třetí, Zdeněk Moudrý Tomek, za prvé. V době od 10. července 2015 do 16. října 2015 na Starnickém náměstí Praze 1 a na dalších místech hlavního města Prahy jednotlivými dílčími útoky vedenými jednotným záměrem směrující ke svému neoprávněnému obohacení, jako kdyby vozidlo taxi Škoda Super, registrační taxisky AC 9754, opakovaně a umyslně celkem ve 20 zadokumentovaných případech závěr představované zákazníky poměr a účtované ceny závěří přepravu, kdy uvedených případech předvedl cenu jízdného, která je nařízení magistrátu hlavního města Prahy číslo 20/2015
Celkem 8061 koruny, a to konkrétně za A. 10. července 2015 v době od 13 hodin do 16 hodin před ulice Taxikářské v Praze 1 do ulice Staroské náboří v Praze 1, kam představoval zahraničního turistu poškozeného Daniela Paula de Lidera, narozeného 31. října 47, si za ujetých 4,5 km účtoval částku ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena 466 korun. A tak tedy uvedenou místu ulice předrazil o částku ve výši 434 koruny a tím legálním způsobem poškozenému Danielu Paulu de Liderovi, narozenému 31. října 1947, škodu ve výši 434 korun. Dále, dne 20. srpna 2015 v době od 12:40 hodin do 13:02 hodin při cestě ze Staroměstského náměstí v Praze 1 do ulice Českomoravská v Praze 9 tam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu podle ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista si zaujetí všech 4 kilometrů. Účtová cenu 260 korun výše uvedeného nařízení. Měla maximální cena čině 213 korun a tak tedy uvedenou místu uvedeně předrazil o částku 347 korun. Zase. Dne 20. srpna 2015 v době od 14:53 hodin do 15:16 hodin 35 ulice Taxikářská v Praze 1 do ulice Radická v Praze 5 středu číslo 150 jako fiktivního zákazníka překlavoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figuranta předstírajícího zahraničního turistu si zaujetí všech 710 km účtoval cenu 600 korun. Vedle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 228 korun a tak tedy uvedenou výzvu ubytně předrazil o částku 372 koruny. Dále, dne 21. srpna 2015 v době od 13:04 do 13:22 hodin při cestě police Taxikářská v Praze 1 do ulice Milady Horákové v Praze 6 ve stanici města Začanská, kam představoval zahraniční turistu poškozenou I.O. Vládavnou Kamarzáma, narozenou 12. září 88, si zaujetých 4,14 km účtoval částkou ve výši 300 korun, kdy ve výši uvedeného nařízení měla maximální cena 456 korun a tak tedy uvedenou výzvu ubytně předrazil částkou ve výši 144 korun a tím legálním způsobem poškozené přejou Vládavnou Kamarzáma, narozenou 12. září 88, škodu ve výši 144 korun. Dne 2. září 2015 v době od 13:07 do 13:37 hodin při cestě police Taxikářská v Praze 1 do ulice Zelenová v Praze 10 před Ostatečná arena, tak jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figurantskou představující zahraniční turistu si zaujetých 13 km účtoval cenu 800 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 404 koruny a tak tedy uvedenou místu uvěřeně předrazil o částku 396 korun. Dále, dne 3. září 2015 v době od 14:30 do 15:07 hodin při cestě z ulice Taxikářská v Praze 1 do ulice Rusovská 23:21 kolem Sedlovská jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista si zaujetí 12,10 km účtoval cenu 800 korun, kdy za výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 390 korun, a tak tedy uvedenou místu uvěřeně předrazil o částku ve výši 410 korun. Také dne 7. září 2015 v době od 14:15 hodin do 14:47 hodin při cestě police Taxikářská v Praze 1 do ulice Adriatická v Praze 6 předložil Kupiář Mario, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figurantka představujícího zahraničního turistu si zaujetí 15,40 km účtoval cenu 890 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 470 korun a tak tady uvedenou výzvu uvěřeně předrazil částku ve výši 418 korun. Dne 8. září 2015 v době od 13:20
v rámci realizace předstíraného předvodu za ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figurantu představující zahraniční turistů si zavuje 12,37 km účtoval 750 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 385 korun a tak tady uvedenou výzvou uvěřeně předrazil o částku ve výši 364 koruny. Za dne 9. září 2015 v době od 13:40 hodin do 14:12 hodin při cestě do Staroměstského náměstí 1 do ulice Zelenkova Praze 10 před Obslužnou arena, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie vystupujícího poskytovatelů jako zahraniční turista si zavuje 12,81 km účtoval 700 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 398 korun a tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 402 koruny. Za je dne 30. září 2015 době 14:15 hodin do 14:46 hodin při cestě z ulice Taxická Praze 1 na letiště Václava Havla v Praze 6 jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figuranta představující zahraničního turistu si zavuje 15 km účtoval 990 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 460 korun a tak tady uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 530 korun. Pátá. Dne 11. září 2015 v době od 13:18 do 13:47 hodin při cestě z ulice Taxická Praze 1 do ulice Staroměstského náměstí Praze 1 před restaurací Klášterní pivovarka představoval zahraničního turistu poškozeného Stefana Vyskoviče, narozeného 16.2.81, Kuba ujezdí 4,43 km účtoval 720 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 166 korun. A tak tady uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 554 koruny a při jednání způsobem poškozeného Stefanu Vyskovičovi narozeného 16.2.81 škodu ve výši 554 korun. Za dne 17. září 2015 době od 13:20 hodin do 13:50 hodin při cestě z ulice Taxická Praze 1 do ulice Zelenkova Praze 10 před Obslužnou arena, tam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figurantu představující zahraničního turistu si zavuje 17 km účtoval 700 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 348 korun a tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 452 koruny. Za dne 2015 době od 14:31 hodin do 14:45 hodin při cestě do Staroměstského náměstí Praze 1 do křižovatky ulic Topolská a Ječná Praze 2 ulici metra IP Pavlova, kam představoval zahraniční turistu poškozenou Luis Apollo, narozenou 17. září 1994 si za ujezdí 4,1 km účtoval 710 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 155 korun a tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 345 korun a při jednání způsobem poškozené Luis Apollo narozené 17. září 1994 škodu ve výši 345 korun. Dne 22. září 2015 době od 13:44 hodin do 14:02 hodin při cestě do Staroměstského náměstí Praze 1 do ulice Radovická Praze 5 před budovou číslo 50 kam představoval zahraničního turistu poškozeného Kevina Marty, narozeného 12.63 za ujezdí 5,80 km účtoval cenu 480 korun, kdy dle výše uvedeného nařízení měla maximální cena činit 203 koruny a tak tedy uvedenou výzvu umyslně předrazil o částku ve výši 577 korun a při jednání způsobem poškozeného Kevinu Martyho narozeného 12.63 škodu ve výši 277 korun. Zájem. Dne opraveno za dne 24. září 2015 době od 13:30 hodin do 14:00 hodin při cestě z ulice Taxická Praze 1 na letiště Václava Havla v Praze 6 kam představoval zahraničního turistu poškozeného Osmara Šulera narozeného 28. března 1963 si za ujezdí 15,4 km účtoval cenu 40 € do závorky 1086 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení
Zase dne 25.9.2015 době 14.15 do 14.45 hodin 30 taxikářské 1 na ulici Motasava Praze před kontrolu NHP, kdy tam přepravoval zahraniční turistku poškozenou Anneli Katarinu Enkali Dolmaj, narozenou 15. října 1946, při zaujetí 4,9 km, účtoval cenu 460 korun, výše uvedeného nařízení. Měla maximální cena 158 korun, a tedy uvedenou výzvu úplně předrazil o částku ve výši 302 koruny a při jednání způsobem poškozené Anneli Katarině Enkali Dolmaj, narozené 15. října 46 korun ve výši 302 koruny. Zase dne 5. října 2015 době od 13.30 do 14.06 hodin při cestě ulice Taxikářské 1 na letiště Václava Havla večer. Tam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu příslušníka policie ČR, vystupujícího pod skrytou identitou jako zahraniční turista, při zaujetí 15,44 km účtoval cenu 870 korun. Ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 472 koruny a tak tedy uvedenou výzvu úplně předrazil o částku ve výši 398 korun. Za dne 6. října 2015 době od 11.30 do 14.57 hodin při cestě ulice Počátek Praze 1 do ulice Adriatická Praze 6 před hotel Kulturát Mariot, kam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figuranta představující zahraničního turistu. Při zaujetí 15,34 km účtoval cenu 890 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 470 korun a pak tedy uvedenou výzvu úplně předvezl o částku ve výši 420 korun. Za dne 8. října 2015 době od 14 do 14.31 hodin při cestě do Starovického náměstí Praze 1 do ulice Adriatická Praze 6 před hotel Kulturát Mariot, tam jako fiktivního zákazníka představoval v rámci realizace předstíraného převodu do ustanovení paragrafu 158 odstavec 1 trestního řádu figuranta představující zahraničního turistu při zaujetí 15,44 km účtoval cenu 940 korun. Ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena činí 472 koruny a tak tedy uvedenou výzvu úplně předrazil o částku ve výši 468 korun. Zase dne 16. října 2015 době od 17.24 do 17.40 hodin při cestě do Starovického náměstí Praze 1 do ulice Domažická Praze 3 hotelu Aron, kam přepravoval zahraničního turistu poškozeného Daniela Bílka, narozeného 12. srpna 1986 při zaujetí 49 km účtoval 290 korun, kdy ve výše uvedeného nařízení měla maximální cena 470 korun. A pak tedy uvedenou výzvu úplně předrazil o částku ve výši 413 korun a tím jednání způsobem poškozenému Danielovi Bílkovi, narozenému 12. srpna 1986 korun ve výši 413 korun. Jedná takto povinnost představované osoby uvést obyvatelná knihy doby na praxi a způsobit jim tak škodu s tím jednáním způsobem celkovou škodu do výše 8,61 korun. Tedy sebe obohatil tím, že uvedl někoho semel činným způsobem na cizí majetku škodu nikoli nepatrnou. Tak obžalovaný Pavel jako šéf organizované skupiny čítající největší sebe osob nejméně od 16. dubna 2015 do listopadu 2015 na blíže nevyštěné místě vydělal výzkum přesně nevyštěné části od jednotlivých taxikářů, tedy Michala Šotory, Želaného Vyštěnce, Zaježova a dalších nesposobných taxikářů. Za jednoho taxikáře další nejméně 40 až 70 korun měsíčně. Kdy u těchto finančních procesích jednoznačně věděl, že byly určeny pro uplácení úředníka magistrátu hlavního města Prahy Lukáše Šmídka, vybrané peníze na celý přesně nevyštěné době a místě předával Valentinu Zárubovi, který byl kontaktem Lukáše Šmídkala a dali to prostředky o Valentinu Zárubovi přebírat informace pocházející od Lukáše Šmídkala o systémech a probíhajících kontrolách ze strany magistrátu hlavního města Prahy, zaměřených na taxislužbu a spočívající ve sdělování konkrétních dat, provádění kontrol, kontrolorů a zasah a podobně. Kdy tyto informace dále prostřednictvím mobilního telefonu rozesílá Michalu Šotalovi, Želanému Vyštěli Tajdimu, Vejko Povětovi a i dalším metodologům taxikářů, čím zpětová
obžaloval jejich odhalení při podvodném navyšování standardů taxislužbou a tím způsobil, že další předvé skupiny se vyzvůli kontrolám a postihu při nich nepřišli tak o finanční zisk uvedené trestné činnosti. Tedy jiné souvislosti podstarávání věcí obecného zájmu poskytu úplatek a takový čin spáchal vůči úřední osobě. Dále obžalovaný Luboš Zdeněk. Jako člen organizované skupiny čítající jmény tedy osob, nejméně dnes 25. června 2015 získal nezištěným způsobem konkrétní informace o plánované kontrole magistrátu hlavního města Prahy, zaměřené na činnost řidičů taxislužby a tuto informaci dále předal Pavlu Jelikovi. Poskytl dalším taxikářům, podstatně pak tady spíše možnost jejich odhalení při podvodném navyšování cen za poskytnutou taxislužbu. Dále nejméně útokného září 2015 do listopadu 2015 na blíže nezjištěné místě předává Valentinu Zárubovi finanční prostředky v blíže nezjištěné výši. Za jednoho taxikáře ve výši nejméně 500 korun měsíčně. Od dosud nezprotočněných taxikářů, o kterých jednoznačně viděl, že jsou určeny jako úplatek pro obžalovaného Luďka Šmita, informace o plánovaných kontrolách zaměřených na činnost taxislužby, přičemž takto získané informace přesně nezjištěné době jsem předal nejméně jednomu dosud neustanovenému taxikáři, čím stěžoval jejich odhalení při podvodném navyšování cen za poskytnutou taxislužbu a tím způsobil, že další členové skupiny se vyzvali kontrolám a postihu při nich a nepřišli tak o finanční zisk uvedené trestné činnosti. Tedy jiného souvislosti postarávání věcí obecného zájmu poskytu úplatek a takový čin spáchal vůči úřední osobě. A obžalovaný Luděk Šmejka jako člen organizované skupiny čítající nejméně 7 osob jako zaměstnanec magistrátu hlavního města Prahy odboru dopravních agent, vykonávající současné v oddělení pro kontrolu taxislužby, tedy jako úřední osoba nejméně v době od 18. června 2015 do 30. července 2015 a dále od 30. července 2015 do 6. listopadu 2015. Dokázal jsem mi i za úplatu ve formě finanční hotovosti blíže nezjištěné výši na blíže nezjištěných místech vědomě a objektivně informoval Valentina Zárubu, obsaženého ostatních taxikářů Michalu Šotovi, Žovanému Pišticovi, Zajděmu Luboši Zdenkovi a dalším dosud nezpotočeným osobám přidával materiály a informace týkající se konkrétních dat, provádění kontrol, počtu kontrolorů a pracách a podobně, které zabraňovaly kontrolním orgánům magistrátu hlavního města Prahy dostihovat nelegální podvodné jednání těchto taxikářů a taky usnadnil podvodné navyšování cen za taxislužbou a předvídal současně od nich pocházející finanční prostředky, jakožto úplatky či odměnu za účelem poskytování informací o kontrolách taxikářů pro další členy skupiny, aby se tak vyhnuli postihu, kde byly vybírány takto za jednoho taxikáře částky ve výši nejméně 500 korun až 400 korun měsíčně. Přičemž se důvodně předpokládá, že tyto úplatky právě měly do zisku taxikářů podvodného navyšování cen do taxislužby. A tak to jedná, protože věděl, že je úředníkem provádějícím kontroly taxikářů, podílejícím se na těchto kontrolách utrávných stávání a souvisí svůj pravomoc překročit a informace o kontrolách oblasti taxislužby ostatním členům skupiny vyzradit, aby se tak vyhnuli postihu při kontrolách a mohli doručeně podvodně navyšovat ceny za převoz vozidel taxi a dále jedná souvisu opatřit si tím majetkový prostředek, což ostatně i předmětným přebírání úpadků učinilo. Tedy jednak sám a prostřednictvím jiného souvislosti postarávání věcí obecného zájmu pro sebe přijal a dal se snížit úpadek a spáchal čin jako úřední osoba a jednak jako úřední osoba souvisu způsobit opatřit sobě neoprávněný prostředek překročil svou pravomoc. Tím spáchal obžalovaný Michal Šutola, bodu Zínská 1, přečin podbodu podle paragrafu 209 odstavec 1 trestního zákoníku, bodu 1 odstavec 2, bod 2, zločin podplácení podle paragrafu 332 odstavec 1, odstavec 2 písmeno B trestního zákoníku, obžalovaný Giovanni Pišticovi Zajděj, bodu 2, přečin podbodu podle paragrafu 209 odstavec 1 trestního zákoníku a bodu 2, bodu 2, zločin podplácení podle paragrafu 332 obžalovaný Zdeněk Mojmír Koner, bodu 3, třetím podbodu podle paragrafu 209, odstavec 1 trestního zákoníku.
Obžalovaný padají různé policie, zločin poslácení podle paragrafu 332, odstavec 1, odstavec 2, písmeno B trestního zákoníku. Obžalovaný dlouhodobě porušil zločin poslácení podle paragrafu 332, odstavec 1, odstavec 2, písmeno B trestního zákoníku. Obžalovaný důvěrčníka v bodu 7. Zločin svědčí úpadku podle paragrafu 331, odstavec 1, odstavec 3, písmeno B trestního zákoníku a přečin zneužití pravomoci úřední osoby podle paragrafu 329, odstavec 1, písmeno B trestního zákoníku a autorizují se. Obžalovaný Michal Šotala podle paragrafu 332, odstavec 2 trestního zákoníku za použití paragrafu 43, odstavec 1 trestního zákoníku k úhrnému trestu odnětí svobody trvání 18 měsíců. Podle paragrafu 81, odstavec 1 a 82, odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému povoluje podmíněný výkonu trestu zkušení doba se stanoví na 2 roky. Podle paragrafu 67, odstavec 1 a 68 jednává trestního zákoníku se obžalovanému ukládá peněžitý trest ve výměře v předsedení sazeb, přičemž výběra denní sazby činí 500 korun, tedy celkem 55 000 korun. Podle paragrafu 69, odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému státní prostředí, takže by ve stanovenou lhůtě nebyl peněžitý trest vykonán, náhradní trest odnětí svobody se dání 1 měsíce. Podle paragrafu 70, odstavec 2 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá trest odnětí a to mobilní telefon značky iPhone 4 e-mail 012 541 007 728 776 včetně SIM karty. Obžalovaný Giovanni Piscitelli Saegi. Podle paragrafu 300 se odsuzuje podle paragrafu 332 odstavec 2 trestního zákoníku za použití paragrafu 43 odstavec 1 trestního zákoníku k úhrnnému trestu odnětí svobody trvání 18 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 a 82 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému povoluje podmíněný odklad výkonu trestu a zkušení doba se stanoví na 2 roky. Podle paragrafu 67 odstavec 1 a paragrafu 68 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá peněžitý trest ve výměře v předsedení sazeb, přičemž výběra denní sazby činí 500 korun, tedy celkem 55 000 korun. Podle paragrafu 69 odstavec 1 trestního zákoníku se stanoví pro případ, že by peněžitý trest nebyl ve stanovené lhůtě vykonán náhradní trest odnětí svobody se dání 1 měsíce. Podle paragrafu 70 odstavec 2 písmeno A trestního zákoníku se obžalovanému ukládá trest propadnutí věci a to mobilní telefon značky Samsung, e-mail 354 201 064 015 692 75, včetně paměťového modulu. Obžalovaný Zdeněk Mongil Pohled se odsuzuje podle paragrafu 209 odstavec 1 trestního zákoníku k trestu odnětí svobody trvání 8 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 a 82 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému povoluje podmíněný odklad výkonu trestu zkušení doba se stanoví na 18 měsíců. Obžalovaný Pavel Jelínek podle paragrafu 332 odstavec 2 trestního zákoníku trestu odnětí svobody trvání 18 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 a 82 odstavec 1 se obžalovanému povoluje podmíněný odklad výkonu trestu a zkušení doba se stanoví na 2 roky. Podle paragrafu 67 odstavec 1 a 68 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá peněžitý trest ve výměře 120 denní sazeb, přičemž výměra denní sazby činí 500 korun, tedy celkem 60 000 korun. Podle paragrafu 69 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému stanoví pro případ, že by ve stanovené lhůtě nebyl peněžitý trest vykonán, náhradní trest odnětí svobody trvání 1 měsíce. Podle paragrafu 70 odstavec 2 písmeno A trestního zákoníku se obžalovanému ukládá trest propadnutí věci a to mobilní telefon značky BlackBerry, e-mail 359 892 053 187 610 14 včetně SIM karty. Obžalovaný důvodník se odsuzuje podle paragrafu 332 odstavec 2 trestního zákoníku trestu odnětí svobody trvání 18 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 a 82 odstavec 1 se obžalovanému povoluje podmíněný odklad výkonu trestu a zkušení doba se stanoví na 2 roky. Podle paragrafu 67 odstavec 1 a 68 odstavec 1 2 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá peněžitý trest ve výměře 120 denní sazeb, přičemž výměra denní sazby činí 500 korun, tedy celkem 60 000 korun. Podle paragrafu 69 odstavec
obžalovanému správní prostředka, že by ze stanoveného termínu peněžitý trest vykonat náhradní pracovní způsoby trvání jednoho měsíce. Podle paragrafu 70 odstavec 2 písmeno a zákonníků se obžalovanému ukládá trest propadnutí věci, a to mobilní telefon značky Samsung, e-mail 359 641 056 283 837 335. Obžalovaný věc Michal se odsuzuje podle paragrafu 331 odstavec 3 trestního zákoníku trestu odnětí svobody z trvání za použití paragrafu 43 odstavec 1 trestního zákoníku trestu odnětí svobody z trvání 3 roků. Podle paragrafu 81 odstavec 1 a paragrafu 82 odstavec 1 se obžalovanému povoluje podmíněný odklad výkonu trestu a zkušení doba se stanoví na 5 let. Podle paragrafu 67 odstavec 1 a 68 1 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá peněžitý trest ve výměře 200 denních sazeb, přičemž výměra denních sazeb činí 500 korun, tedy celkem 100 000 korun. Podle paragrafu 69 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému stanoví pro případ, že by peněžitý trest nebyl stanovené lhůtě vykonán náhradní trest odnětí svobody z trvání 2 měsíců. Podle paragrafu 73 odstavec 1 trestního zákoníku se obžalovanému ukládá základní činnosti spočívajících základů činností úředníka státní správy či samosprávy ve smyslu příslušného ustanovení zákona číslo 234/2014 Sbírky a zákona číslo 312/2002 Sbírky na dobu 5 let. Podle paragrafu 70 odstavec 2 písmeno a trestního zákoníku se obžalovanému ukládá propadnutí věci a to mobilní telefon značky Lenovo, včetně SIM-karet a paměťové karty. Podle paragrafu 229 odstavec 1 trestního řádu se poškozená Madeleine F. González, narozená 1960 a poškozený Nasser Mohamed Khalid al-Bawani, narozený 18.12.57, odkazují se svým nárokem na nápad východy na řízení medice občanskoprávní. Dále to vydává usnesení. Podle paragrafu 344a odstavec 1 trestního řádu se zajišťuje část majetku obžalovaného, a to vydávat kontroly, a to finančních prostředků ve výši 44 300 korun 775 a Luboše Zdenka ve výši 895 korun a 51 eur. Poznaňte se a poslyšte odvodnění. Pokud se týká děle obžalovaných, tak jak soud má za to, že tato vina, která byla přednesena do výroku rozsudku, byla prokázána provedenými důkazy. Tomu bych pouze chtěla ne všemi, ale převážnou většinou provedených důkazů. K tomu bych chtěla uvést na námitku obhajoby, že pokud se jednalo o svědky, kteří byli výpovědi byly čteny podle paragrafu 211 b trestního řádu, že k tomu nebyly splněny podmínky. Soud má za to, že podmínky k tomu splněny byly, proto tento postup volil a tyto výpovědi v podstatě usvědčují ty konkrétní pachatele, protože vypovídají jednotlivých obžalovaní. Soud, pokud se týká, že změnil správní kvalifikace, tak jak je uvedeno v obžalobě, vypustil u podvodného jednání nebo u trestného činu podvodu organizovanou skupinu, nebo má za to, že znaky organizované skupiny, tak jak má na mysli ustanovení zákonníku, v mém případě naplněny nebyly. A bylo to podvodné jednání, bylo proto překvalifikováno pouze na přečin podvodu podle paragrafu 209 odstavec 1 trestního zákoníku. Pokud se týká obhajoby obžalovaných, teď nebudu konkrétním obhajovám, ale celkově bych ještě chtěla říci, že to v podstatě byl boj taxikářů za stanovení reálné ceny, která měla být stanovena magistrátem. Spolu se rozumí tomuto vyjádření a postoji všech obžalovaných, ale musí podotknout a upozornit na to, že takový boj, ano, je nutné ho vést evidentně, ale pouze takovými prostředky. Není to možné vést prostředky, které by se daly následně kvalifikovat jako trestné činy. To i cíl toho boje snižuje do jiné kategorie. Není to míněno už tak, jak to bylo původně míněno ze strany
taxikářů, aby to odpovídalo reálné dohodě s magistrátem. Prostě pouze zákonnou cestou, zákonnými prostředky lze takové boje vést. To ještě bych chtěla, pokud se týká jsou vzhledem k tomu, že došlo k kvalifikaci jednání už je v podstatě obžalovaný, pokud se týká podvodu na přečiny. Soud neuložil obžalovaným trestní trest, který navrhoval pan státní zástupce, a to zákazou činnosti výkonu funkce taxikáře či podobné funkce. A za to, že by tento trest nebyl adekvátní, v podstatě nechci přímo použít, že by byl nepřiměřeně přísný. I když trestná činnost, která byla dle názoru soudu obžalovaným prokázána, byla spáchána v souvislosti s touto činností. Ale soud má za to, že vzhledem k výši škody, která na straně obžalovaných vznikla, tento trest, jak říkám, hodnotil jako velice přísný. Byl uložen ze zákazu činnosti pouze i pana obžalovaného Šmejchala. Tam soud musel říct, že právní kvalifikace nebo trestné činy, které jsou vypadeny za vinu a které jsou způsob, že pan obžalovaný spáchal, jsou vysoce společensky škodlivé. To je v podstatě ta podstata, proč se odlišují ty jednotlivé tresty mezi obžalovanými, kdy tresty poslácení, přijímání úpadku, to jsou trestné činy, se kterými společnost musí bojovat a nemůže je tolerovat. Soud dovede pochopit, jak jsem již uváděla, že došlo k tomu trestnému činu podvodu z těch důvodů boje a taky byť nevhodnou cestou a přesvědčili ke spáchání trestné činnosti, ale trestné činy tohoto charakteru to prostě tolerovat nelze v žádném případě. Proto ty tresty jsou tam jak peněžité, tak i ty trestodnější svobody jsou dosti výrazné. Pokud se týká trestu propadnutí věci, soud uložil trest propadnutí věci pouze těch mobilních telefonů, nebo je považuje za nástroj trestné činnosti, kdy docházelo v celé té akci. Pokud se týká motorových vozidel, které byly zajištěny, soud má za to, že trest propadnutí věci těchto vozidel není vůbec adekvátní. A tyto vozidla jako věci, které již není dle názoru soudu pro trestní řízení, třeba budou jednotlivým obžalovaným, kterým byly zajištěny vráceny do pevného typu. Proti rozsudku je příslušné odvolání do odklidnu o doručení písemného vyhotovení, můžete se odvolat hned do protokolu nebo se odvolání stát. V případě, že odvolání bude podáno, musí být odůvodněno tak, aby bylo patrno, proti kterému výroku směřuje, nebo jaké vady jsou vykutány rozsudku či řízení, kterému předcházelo. Prosím všechny pány obhájce, aby se poradili se s tím.
Obžalovaný pan Čopola. Já si ponechám lhůtu, ohledně odvolání do rozsudku, do všech výroků si ponecháváme lhůtu a ohledně usnesení o zajištění peněžní hotovosti dáváme rovněž proti všem výrokům tohoto tím, že stížnost odůvodníme do lhůty 3 dnů ode dne doručení písemného zodpovězení. Děkuji. Obžalovaný pan Fajdy. Za obžalované zvolání představíme, že ponecháváme lhůtu případnému právnímu. Děkuji. Obžalovaný pan Konec. Děkuji. Obžalovaný pan Jermen. Děkuji. Obžalovaný pan Lubomír. A obžalovaný pan Luděčný Chal. Děkuji, pane Děkuji, hlavní činení skončeno 10:50. Já jsem to dělal tím, že vlastně ta cesta jde tou právní cestou, to je komunikace, že nemůžu žádný komory. Čili tím, že se jezdilo za víc, se nemělo bojovat proti tomu, abyste měli takový špatný podmínky. Ano. Vlastně tím, že my jsme se postavili do té role, že jsme o sobě dali dopředu vědět, že je tady nejvyšší, tak jsme se vlastně stali těmi, kteří bylo potřeba vlastně potřebovat, což beru v potaz vlastně ty 4 roky života. Protože jen tak, že jsem se mě bál, že jsem viděl jenom pracovní dobu. To jsme to teď jezdili. Závidí na tom, jestli jsem našval státního zástupce a představit se třeba na stavce, řešuje se školy nějakým nápadem, ale počítám, že Já spravuju tady Zdenkovi Ponestovi vlastně dokumentaci, jo. Já jsem byl kamarád, no. No. Když nevěděli za kolik to takže 2 dny na moc. Když jste souhlasili, se nám byla domluvená pevná, tak je tam děkuji. Já už jedu nahoru. to by jako, že nebude žádný nějaký... Říkal, že